Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním, ajaj, tady k nám to tady nějakým způsobem se ozývá. Tak já nevím, co to je. Já to zkusím teda ještě jednou opravit. Tak nevím, co to tady... Tak už to přestalo. Tak dnešním hostem Studia Beta je Michal Semín, kterého znáte z vystupování třeba v Příčovech a z publikační činnosti. Pan Michal Semín je místopředsedou Hnutí Dost a já ho tady vítám. Pane Semíne, přeji vám dobrý večer a vítejte u nás. Dobrý večer, pane Kapale, moc děkuji za pozvání a zdravím taky všechny posluchače. Tak já jsem tady už uvedl, že jste místopředsedou Hnutí Dost a mohl byste vysvětlit, o jaké hnutí se jedná, co jsou vaše cíle, jaká je vaše náplň činnosti a zdali se hodláte jako hnutí taky zúčastnit nějak na politickém životě, to znamená, jestli neuvažujete jít do voleb jako mnoho podobných věcí, takže abyste o tom trochu, o tom hnutí Dost popovídal. Ano. Ale nějak dlouho, těch témat máme hodně, že jo? Já vím, ale to je dobře připomenout tady jako existenci a činnost, já jenom upřesním ten název, je to Akce Dost, je to občanský, je to spolek, vlastně, jo, dnes dřív občanské sdružení, dnes spolek, takže to není přesně vzato hnutí. Ano, je to spolek. Ani neusiluje teda o jakoby zapojení se do té přímé jakoby politické soutěže, ale vždycky na pomezí samozřejmě té politiky jsme se pohybovali od samotného počátku. My jsme vznikli, vlastně celá ta Akce Dost vychází z textu manifestu Dost. To kromě toho jasného, výrazného Dost, symbolizovaného i takovou tou pěstí, která dopadá, to máme jako logo toho našeho spolku, tak ve skutečnosti se jedná vlastně o výraz složený ze 4 písmen DOST, což znamená důvěra, objektivita, svoboda, tradice. Já jsem s kolegou Petrem Bahníkem, českým historikem, v roce 2007 publikoval, tehdy to vyšlo 7. listopadu, to byl náš takový výstřel z Aurory, v roce 2007 jsme vydali tento manifest, v kterým jsme chtěli jakoby varovat před nastupující takovou plíživou totalitou, kterou jsme začali už jakoby vnímat, že nabírá na síle, že teda přichází z těch z takové té globální kavárny ze zahraničí, ze západu, ta ideologie multikulturalismu, politické korektnosti, takového toho šikanování prostě kvůli názorům a tak. A navíc to bylo ještě předtím, než byla ratifikována Lisabonská smlouva. A vlastně to bylo první naše velký jako i veřejný vystoupení, že jsme vlastně tehdy bojovali, usilovali o to, aby tedy Lisabonská smlouva přijata nebyla. My jsme tehdy pořádali ještě to, jestli si vzpomínáte, bylo referendum v Irsku na dvakrát. Že jo? Ano, vím, to víte, že jo. My jsme tehdy dělali poměrně jako velké demonstrace před irskou ambasádou. To je v té stejné ulice, co je americká, jo? Jenom tam na tržišti, jenom kousek níž na druhé straně té ulice. Takže tam jsme dělali takové jako manifestace na podporu těch národně tedy smýšlejících Irů. A to byly vlastně první naše tehdejší, jako první demonstrace. Úplně ta největší, ale byla před vlastně, tehdy jsme se snažili přimět prezidenta Klause, aby odmítl vlastně tu smlouvu ratifikovat, tak to byl asi náš největší vůbec pochod na Hrad, tehdy jsme zaplnili celé Hradčanské náměstí. Tak to byl takové téma, které vlastně v těch prvních měsících, letech nějak jako dominovalo v té naší činnosti a vedle toho to byla právě ta oblast multikulturalismu a antidiskriminační agendy.
Jo, to znamená ta snaha prostě začít vylučovat z veřejného prostoru nějaké názory. Já jsem tehdy ještě nebyl na blacklistu našich médií, těch veřejnoprávních, takže občas mě jako pustili i na půdu České televize a to už pak jako dlouho teda samozřejmě tato možnost pak jako pominula, ale tehdy jsme ještě měli tu možnost i nějak jako veřejně tady protestovat třeba proti pořádání Prague Pride, jo, to bylo naše další jako takový silný téma vlastně dodnes, to je obrana prostě tradiční rodiny, rodiny založený na přirozeném manželství mezi mužem a ženou a tak. Takže jsme vlastně tehdy pořádali různé akce proti tomu v těch prvních ročnících. Protestovali jsme před ambasádami států, které Prague Pride pomáhali organizovat nebo je zaštiťovali, finančně podporovali, takže jsme dělali různé protesty před třeba americkou ambasádou a podobně. Takže to byla taková další taková výrazná stopa v té naší činnosti. Já bych pak jenom si připomněl, tady připomenul, že jsem ještě jakoby v té historii pohnutý, tak si dovolím tady připomenout jedno jméno. Já si na něj určitě, pane Kapale, vzpomenete. Ladislav Bátora. No samozřejmě, to víte, že si na něj vzpomenu. A to byla, i na to byla tu taková aféru. Ta hvězdná chvíle vlastně, jakoby akce dost, bych řekl, jakoby z hlediska té veřejné známosti, protože tehdy on se stal poradcem ministra školství Dobeše na doporučení tehdejšího prezidenta Klause. A to vyvolalo vlastně v té kavárně plnou jako pozdvižení srovnatelné s tím, o čem jsme si povídali spolu už několikrát, když jsem loni nominován SPD do rady ČTK, že jo, tak tady prostě Hamáček hrozil pádem vlády a podobně. Tak tehdy to bylo vlastně úplně stejné s tím Bátorou. A rozjela se teda ohromná mediální kampaň, kterou jsme teda pokřtili jako Bátoriáda a tehdy ten lynč byl teda bohužel úspěšný, ano, takže to byl lynč, ano. Bátora musel prostě z toho postu odejít, jo. Ale to tehdy taky prostě hrozila, to byl tehdy ve vládě Kalousek a tak a ten vyhrožoval tehdy věcem veřejným, konkrétně Dobešovi, že jo, že přestali vlastně chodit na vládu, že jo, ta vláda byla ochromená, protože tehdejší to už byla topka, že jo? No to ano, musela to už být byla topka. Topka, ano. No tak vlastně odmítali se podílet jakoby na chodu vlády, dokud prostě neodejde Bátora, že jo, Schwarzenberg k tomu vyzýval a tak. Ano, ano. Takže to byla taková ta jako kdy akce dost vlastně byla po několik týdnů na předních stránkách novin, tehdy si ještě četli noviny. A samozřejmě potom s odchodem Václava Klause z Pražského hradu ta naše činnost se trochu jako uklidnila, už nebyla takhle jako veřejně tolik na očích, ale udělali jsme za tu dobu nějakých, tuším, 28 velice zajímavých diskuzních setkání. Všechny jsou natočené na video, takže kdo neměl možnost se jich zúčastnit, může si je dodatečně si mezi nimi vybrat, pustit si to, je tam jsou tam všechny známé postavy české vlastenecké scény, které se tam za ty léta vystřídali. Tak jestli mi dovolíte, tak já jenom teda řeknu, jak se jmenuje ta webová stránka naše, kde se dají dohledat všechny naše aktivity, prohlášení, demonstrace, videa z nich a ty hovory na pravici, jak jim říkáme. Je to teda www.akce-dost.cz. A tam máme také ten text manifestu, stále je možné, komu se líbí a chce ho podpořit, tak se může stát vlastně signatářem toho manifestu a ten potom dostává od nás prostě pozvánky na různé akce přednostně a je prostě informován o té naší činnosti, může se potom jakoby přidávat k různým našim dalším jako aktivitám, které bohužel teď vzhledem k té době, v které žijeme, jsou pochopitelně taky trochu utlumené. Tak a dostáváme se poslednímu bodu tohoto tématu a to je, co dělá akce Dost v současné době, na čem pracujete, o co usilujete i v této době, která v podstatě, a k tomu se ještě dostaneme,
která tomu spolkovému a veřejnému životu příliš nepřeje. Ano, ano. Tak naše poslední vlastně veřejné prohlášení, ke kterému se přidalo více přes 100 vlastně osobností, tak je prohlášení k té probíhající mediální štvanici proti inženýrce Haně Lipovské. Hmm. Tak i to si lze dohledat na tom našem webu, kdy jsme vlastně reagovali na to, když ti politici demobloku a takový ti věční petenti té pražské kavárny zaútočili dosti nevybíravě proti Haně Lipovské, obvinili ji z toho, že rozvrací Kavčí hory, já nevím co všechno, že jo, přitom nešlo nic jiného, než že konečně tam zazněl hlas, který požaduje nějakou transparentnost hospodaření České televize, vyváženost zpravodajství a tak dále, čili úplně elementární, slušné, inteligentní požadavky, ale okamžitě prostě z Hany Lipovské je tedy téměř fašistka, tak to všichni známe, že jo, tohleto, ona chudák si tím musela teda projít, to, co my jako leta už zažíváme, no, tak jsme si řekli, že je zapotřebí se za ní teda nějak jako postavit. Tehdy pánové Kalousek a Schwarzenberg vyzvali Českou biskupskou konferenci, která ji vlastně nominovala, aby ji zase jakoby stáhli z té, jo, tak ano, a to je a jsem nikdy nezaznamenal jakoby v těch médiích středního proudu, že by se někdo pozastavil nad tou, nejen tou sprostotou, ale i nad tím, že tito pánové vůbec nehodlají dodržovat pravidla hry, která vlastně sami nastolili. Jo? Protože ten, kdo nominuje někoho do rady ČTK, nemá žádnou možnost ho z toho stáhnout, protože přece o tom, jestli je členem té rady nebo ne, rozhodují poslanci. Čili Hanu Lipovskou nebo kohokoliv jiného, třeba jejího největšího oponenta Šarapatku, nebo to je jedno koho, prostě mohou odvolat zase a jenom poslanci sněmovny parlamentu České republiky, nikoli subjekt, který tam toho člověka nominoval. Čili jo, tady je vidět, že jo, to naprostý přehlížení prostě těch základních jakoby pravidel toho, jak to je nastavený, jak to má fungovat. Totéž Senát, že jo, když vlastně Senát taky zaútočil na radu České televize, teda konkrétně na ty členy, kteří tam trošku rozčeřili tu vodu. Senát zase překračuje svoje pravomoce. Absolutně nemá ani jednu kompetenci ve vztahu k radě České televize. Já bych se ještě zeptal na jinou věc. Ano. Já jsem se na mainstreamu potom dočetl, že se biskupská konference ozvala, ano, že se od činnosti paní Lipovské v radě České televize distancuje. To psali média, proto vy jste potom napsal jakýsi dopis. Tak jak to s tou biskupskou konferencí? Ty jste vysvětlil, že ta konference ji nominovala, ale odvolat ji nemůže samozřejmě. Ano, ale ano. To prohlášení České biskupské konference nebo stálé rady České biskupské konference je takové, ono se nedistancovalo, ale je slizké, je zbabělé. Protože paní inženýrku Lipovskou nepodpořilo a jenom konstatují, že je mrzí, že nominace Hany Lipovské ze strany ČBK způsobuje polarizaci, což, jak oni říkají, to zcela jistě nebylo úmyslem a účelem. Českou televizi a veřejnoprávní média vnímáme jako důležitou složku demokratické společnosti. Destabilizaci veřejnoprávních médií považujeme za nežádoucí. Aniž by vůbec nějak hodnotili motivaci nebo chování té strany, která působení Hany Lipovské napadá. A to opravdu považuji za mravně vadný postroj ze strany té stálé rady České biskupské konference. Naštěstí zazněl ještě jiný hlas z řad biskupů, a to od, řekl bych asi, skutečného iniciátora té nominace Hany Lipovské, což je kardinál Duka, který ve svém osobním prohlášení
nazvaném Stanovisko k dění v Radě České televize, to prohlášení je teda dostupné na jeho webových stránkách, tak se za Hanu Lipovskou postavil. Ano, máte pravdu, já jsem to četl. A ty vlastně, a jakoby skritizoval tu opozici vůči ní. No. Takže, ale je sám. V této věci je sám. Nevím o tom, že by kterýkoliv z těch zbývajících biskupů něco podobného jako veřejně prohlásil, ale sám jsem si teda nedal tu práci, že bych to někde vyhledával. Ale spíše si myslím, že ne, že to je asi jenom osobní stanovisko kardinálu. Pane Semíne, vy jste katolik. A v současné době jsme svědky toho, že hlava katolické církve se chová, já jako agnostik to řeknu podle sebe, nekřesťansky. Nejenom, že co církev křesťanská je a katolická, tak všichni mohamedáni, kteří chtěli ničit křesťanství, tak byli v podstatě nepřáteli. To byli lidé, kteří škodili a zabíjeli křesťany. V historii islámu přes 1500 let, tak se odhaduje, že bylo zabito na 270 muslimy, na 270 milionů křesťanů po celém světě a v průběhu těch staletí. To je ohromné číslo. A jak se mají dívat ty obyčejní věřící na to, že v loni nebo letos o Velikonocích bylo video, jak papež, hlava katolické křesťanské církve, myje nohy muslimům. To za prvé. A za druhý, teď nedávno přijal baronku Rothschildovou, když my všichni víme, že Rothschildové jsou hybnou silou celého nového světového řádu, která se snaží o to, aby zničila křesťanství, protože nový světový řád tvrdí, že má být jedna víra pro celý svět, má být jedna vláda pro celý svět, o to usilujou, jedna armáda nového světového řádu pro celý svět a jedna měna. A tyhle ty kroky, které k tomu postupně přicházejí, tak jsou přesně podle té doktríny, která je známá už dost dlouho. Jak vy se ta víra dívat... nemá být křesťanská, teda podotýká. Ano, nemá být. Já, takhle. Co vy na tohleto všechno na papeže Františka říkáte? Já teda, jako říkám, jako agnostik, tak jsem vychován a snažím se žít podle křesťanských tradic, protože jsme křesťanská země, podle desatera. Ale nechápu to. Připadá mi to, že papež František skutečně je, jak se tvrdí, zednářským nominantem na tuto funkci. Ano, to je dobře, že to je důležité téma, tak máme čas, že jo, takže můžeme trošku ano, to ano, vzít ano. Jako ze široka. A já myslím, že papež František, když jste tady zmínil tu otázku nového světového řádu, té světovlády a podobně, tak myslím si, že se nacházíme historicky v bodě, kdy vlastně tato ideologie světovlády pronikla i do těch církevních struktur a František je vlastně jakýmsi takovým duchovním kaplanem tohoto proudu, který prostě tu církev infikoval. Jo. Když se teď mluví o té epidemii virové podobně, toto je jakýsi virus, který tu církev napadl, ale nenapadl jí před, nebo nenapadl jí v roce 2013, kdy byl František na konkláve zvolen, ale působí v ní dlouhé desítky let. Vy jste tady zmínil Svobodné zednáře, to není jako jediná organizace, která se snažila jaksi dlouhodobě proniknout do těch katolických struktur a ovlivnit jaksi to myšlenkové prostředí, ale je patrně nejznámější a nejsilnější a nejlépe jaksi organizované po celém světě. Kdybychom se podívali na staré papežské encykliky ještě z konce 19. století a začátku století 20., tak bychom zjistili, že téma svobodného zednářství patří mezi nejčastější témata
těch papežských okružních listů, těch encyklik. To je něco, co si dnes vůbec neumíme představit, protože za situace, kdy v podstatě, když byl zvolen papež František, tak svobodozednářské lože to společně oslavovali. První byla ta italská lože, myslím, že P7 nebo P2, teďka nevím to číslo. P2, ale P2. To je lože, která jaksi působila až ve 20. století. Ale byla první, pane Semíne, která gratulovala, úplně první gratulace po zvolení, po konkláve v Bergogliovi, tak, protože já mu neříkám papež, to je Bergoglio, tak byla právě od té lože P2. Jo, tak to nevím, jestli byla přímo ta P2, já protože jsem to četl. V zásadě jedná vůtaje, ale byla to italská zednářská lože, ta ano, a je to tak, skutečně mu jako gratulovali, je to tak. A on ještě, když byl vlastně arcibiskup Buenos Aires, tak v katedrále vlastně pořádal setkání jaksi veřejná pro B'nai B'rith, to je velmi taková vlivná zednářská lože, vlastně výlučně vlastně jaksi židovského složení. Ano. A čili on vždycky měl jako dobré vztahy, jo, s lidmi prostě z tohohle toho prostředí. Ale on v podstatě je jakýmsi plodem dlouhodobého vývoje, před kterým právě ti staří papežové, ti papežové řekněme, té papežové kontrarevoluce, ti, kteří byli kritičtí k osvícenství, k sekulárnímu humanismu, prostě k těm ideologiím novověkým, které vlastně dnes dominují tím veřejným prostorem, tak oni varovali před touto infiltrací. A tehdy Lev XIII. Nechal vydat, papež Lev XIII. Z přelomu vlastně 19. a 20. století nechal vydat ty permanentní instrukce té lože Alta Vendita, kde se vysloveně popisuje, jak si ta strategie těchto těch sil svobodozednářských na proniknutí vlastně do katolické církve a do obsazení jaksi papežského stolce ne nutně svobodným zednářem co do členství, ale co do mentality. Jo? Ten odpadlý kněz Roka, který má být autorem těch instrukcí Alta Vendita, tak on říká, my nepotřebujeme, aby byl členem, stačí, aby uvažoval podobně jako my. Ano, ano. A je to běh na dlouhou tráť a my prostě, jo, to není něco, co se nám podaří za měsíc, za rok, za 10 let, to až přijde až s nějakou pozdější generací. A pozdější papež potom, později svatořečený Pius X, velmi tvrdě zaútočil na tuhletu vlastně hydru, a kterou nazval takovým sjednocujícím termínem modernismus, a rozjel takovou jako ostrou vlastně akci proti modernismu a modernistům, kteří postupně pomalinku právě takovou tou plíživou metodou obsazovali různé pozice v katolické církvi. Jo. Takže považme, že už v roce 1903, kdy Pius X. Vydává svoji první encykliku po svém zvolení, tak v nějaké druhé, třetí větě říká, připadám si, jako kdybychom žili v době antikrista. A to mluvíme o roce 1903. Co by asi tak řekl Pius X. o dnešní době, při pohledu na Františka a vůbec na všechno, co se jako děje. Jo. Takže čili, není, pane. Čili a já jenom, jestli můžu, jenom tak ještě to dotáhnu do toho, že vlastně celý tenhle ten proud modernistický poté vlastně zesiloval, po smrti Pia X. jeho nástupci už nebyli tak důslední. Až potom vlastně v 60. letech došlo vlastně k tomu určitému převratu na druhém vatikánském koncilu. A od té doby už vlastně to směřování církve je plně v rukou těch sil, před kterými jako ti papežové předtím varovali. No a František, to je vlastně poslední plot tohle, kdy vlastně už ani jako nic neskrývá. A jak jste tady sám připomněl, to setkání z minulého týdne s baronkou Rothschildovou, a kdy společně vytvořili jakousi organizaci, kterou nazvali Strážci inkluzivního kapitalismu, kdy vlastně má vzniknout úplně jaksi nový svět a nové globální uspořádání, tak to už je skutečně, říkám, to, co dřív vlastně ti nepřátelé církve, kteří do církve pronikli,
konali skrytě, tak dnes už vlastně konají jaksi veřejně. Sice to má jakousi pořád ještě křesťanskou polevu, tak aby takový ty jako prostší věřící, kteří se v tom moc neorientují, tak aby jako nepropadli nějakýmu, já nevím, no aby prostě pořád chodili, nebo aby podporovali prostě tenhle ten proud jenom z toho pozice, že to prostě říká papež, tak jakoby z důvěry v tu autoritu, že jo, toho papeže. Ale ve skutečnosti pod touhletou, řekněme, fasádou křesťanskou je něco jako hluboce nekřesťanského. Tak co říkáte na působení arcibiskupa Vigána, který podle biskupů byzantského patriarchátu by si spíš zasloužil být papežem, protože to je člověk, který kritizuje v podstatě, řekl bych, antikrista papeže a volá po očištění křesťanské církve. Tak jak se díváte na činnost? Ano. Mimochodem, arcibiskup Vigano se musí skrývat. Ano, ano. Arcibiskup Vigano je pro mě osobně, a to je čistě můj osobní teda, jakoby pohled na tu věc, pro mě je teda nesmírně inspirativní osobností a skutečně jakoby vyvažuje nebo stává se jakousi nejviditelnějším jakoby hlasem odporu vůči vlastně tomu pontifikátu jako Františkovu. Ale přesto zůstává pro mě trošku jako záhadnou postavou. Jo. Já vysvětlím proč. On vlastně až on byl vlastně ještě nedávno byl papežským nunciem ve Spojených státech. Ano. A to znamená, že on nahlídl skutečně do těch jako nejvyšších pater, že jo, jak té církevní, tak té světské politiky v Americe. A tehdy se nijak jako neprojevoval kriticky vůči tomu kurzu té pokoncilní církve, nebo dokonce, že on tam teda byl za Benedikta, pak krátce ještě, tuším ještě, teď nevím, jestli přesně kdy odešel. Nicméně vlastně on se jaksi do konfliktu s Františkem, veřejného konfliktu dostal až vlastně v loňském roce, ne v roce 2018, když zveřejnil to svoje svědectví o kardinálu McCarrickovi, to byl kardinál washingtonský, který že ho prznil. Ano, to byla ta aféra velká. Ta velká aféra, že jo, kdy vlastně na základě potom té aféry vlastně byl McCarrick zbavený kardinálského titulu a tak dále. Tak vlastně to byl arcibiskup Vigano, který vlastně jako první tuhletu věc vlastně takhle jako zveřejnil. A postavil Františka na pranýř. Vlastně obvinil za to, že ho celou tu dobu kryl. A pak se teda jakoby na základě toho se kam si ukryl, že jo, a vydal prohlášení, že vlastně je mu osilováno teda jako život. Tu a tam pak vydal nějaké prohlášení a letos těch prohlášení vydal prostě veliký počet, zvláště v souvislosti s volbami ve Spojených státech. A myslím si, že se už tolik neskrývá, protože prostě byl spatřen, byl na nějakých místech, byl na nějakém modlitebním setkání v Mnichově a tak dál. Čili nevím, jestli je to pořád tak jakoby vážné, že teda by mu někdo skutečně jako usiloval o jeho jako fyzické odstranění. Nicméně některá ta jeho prohlášení z poslední doby jsou opravdu jako velmi pozoruhodná, protože tak, jak se prezidentu Trumpovi podařilo dostat do toho pojmosloví z velmi rozšířeného ten termín deep state, ten hluboký stát, ano, nebo ten skrytý stát, jakoby ta moc v pozadí, že jo, té viditelné politiky, tak arcibiskup Vigano vlastně vytvořil paralelu k tomu jako deep church, jakási skrytá církev, jakási ta anticírkev, která vlastně parazituje na té skutečné Kristově církvi, na té viditelné Kristově církvi
A František je vlastně jakousi zvláštní takovou jako postavou, která je jakoby současně papežem a současně reprezentuje tady tu anticírkev. Jo. Je to takový jako teologický trošku jako oříšek, ale jako je to velmi zajímavá teze a je pravda, že prostě arcibiskup Vigano je dneska takovou nejviditelnější osobou, která prostě stělesňuje tenhle ten protifrantiškovský jakoby tu určitou opozici ze strany těch tradici věrných katolíků. No. Takže uvidíme, jak to samozřejmě bude dál, jako co se jeho působení týče, ale je to historicky jakoby bezprecedentní situace, musím říct, jo, že, nebo přinejmenším v moderní jako době církve, že církev zažila ve svých dějinách různé etapy krize, dvojpapežství, trojpapežství a tak dále. Ale v moderních dějinách církve je toto skutečně jako unikátní situace. No. Ono, ale pojďme na další téma, abychom to stačili všechno probrat. Určitě. Teďka je tady téma hlavní, které překrývá veškerá ostatní témata. A to jsou dvě témata. Americké volby a koronavirus. Nejdřív půjdeme k těm americkým volbám, a potom na závěr této první hodinky si budeme povídat o tom koronaviru a o těch opatřeních. Já jsem kdysi, zaprvé jsem vždycky byl rád, že byl prezidentem Donald Trump, protože on prohlásil před, nebo ve volební kampani v roce 2016, že po dobu jeho funkčnosti v Bílém domě Spojené státy nevyvolají nikde na světě další válku. Ano. Paradoxem bylo, že Barack Obama, který byl tam 8 let před ním, tak dostal Nobelovu cenu míru, i když vyvolal celkem 7 válek. Paradox. A proto jsem byl rád za Donalda Trumpa. Ale teď, jakým způsobem tam ten onen deep state, Soros, protože je v tom zapojený Soros a všichni ostatní, hlavně ty demokrati v úvozovkách Clintonovi a jejich klan, tak co tam proti tomu při těch volbách udělali, tak to nemá ve světě obdobu. A já jsem prohlásil, když se Donald Trump začal bránit, že byly volby zmanipulované, tak jsem říkal, že bych mu strašně moc přál, aby ten boj vyhrál a byl další 4 roky prezidentem, protože on slíbil, že bude u velké čistky právě v tom deep state. No ale já jsem tehdy řekl, když on ten deep state má na své straně všechny peníze světa, nejhlavnější média a postupně se k němu přidávají i zástupci Pentagonu, kteří věřili Trumpovi. Bylo to vidět i na tom, že v posledním roce a půl ho vojáci přestali poslouchat. Konkrétně NATO v Evropě už vůbec ne, proto on proti němu vystoupil. A naposledy při té severokorejské krizi, kdy on tam poslal na výhrušku letadlovou loď a ti námořníci si zkrátka tam ho neposlechli a plavali si někam jinam. Takže já jsem řekl, že i kdybych si přál Donalda Trumpa, tak se obávám, že nemá šanci a bude tam figurka Biden, který tam nevydrží ani rok a na jeho místo podle americké ústavy přijde ta zrůda Kamala Harrisová, o které vůbec ani nevím, jestli je to vůbec ženská. Tak co vy na to říkáte na všechno? No, tak to je další takový skutečně velký téma, ale ono, jak se jak hloupě říká, všechno souvisí se vším. Tak tady to opravdu jako mimořádně sedí, protože nakonec i ten koronavirus je součástí. No, ano, přesně, tak je součástí celého toho. Ano. A tak dále. Čili to všechno je vlastně, o čem si dneska povídáme, je vlastně propojeno. To jsou jenom prostě určité aspekty, jedný velký operace. Ano. Pokud ty americké volby, my jsme přeci věděli, že budou v mnoha ohledech jako klíčové a že se vy, jak si
že to sesazení Trumpa, které se nedařilo přes ten impeachment a tak dále, že se zcela jistě pokusí ty volby sfalšovat. To znamená odstranit ho jaksi prostřednictvím těch voleb, i kdyby to mělo znamenat, já nevím, jo, jaké podvody a tak. A mě v té souvislosti přeci jenom trochu překvapuje, jak nedostatečně ten Trumpův tým byl na to připraven, přestože tomu samozřejmě, že to také věděli. Se něco takového chystá. Přijde mi, že některé prostě věci podcenili, pokud teda ještě nemají v rámci své strategie ještě nějaké jiné nám neznámé ESO v rukávu. ESO v rukávu. Ano. No, to nevíme a to i třeba ve chvíli, kdy už třeba Biden bude 20. ledna instalován jako americký prezident, klidně ještě i po tomto datu může přijít nějaká překvapivá událost z toho Trumpova týmu, která tu situaci někam posune, zvrátí. To nelze to vyloučit, ale v tuto chvíli jsem vlastně docela překvapen tím, jak jako snadno vlastně ten Deep State se prosadil. Ano, ano, snadno. Velmi snadno v zásadě. A teď k tomu, já myslím, že asi nikdo z pravidelných posluchačů vašeho pořadu nepochybuje o tom, že ty volby byly v podstatě, že patrně jde asi vůbec zatím největší jako podvod volební v historii nejen Spojených států, protože vzhledem k tomu, jak obrovské to území, že jo, a tak dále, a světová velmoc, tak je to opravdu jako úplně bezprecedentní. A jak v angličtině se říká volbám, že jo, election, a teď se tomu říká, myslím, správně selection, čili selection. Nedošlo vlastně k volbě Bidena, ale prostě k tomu, že ten Deep State si ho vybral. A dosadil. A celý ten volební proces, to je jenom taková jako fasáda, to je jenom tak, abychom my se měli jako o čem bavit a co sledovat v té televizi, ale ve skutečnosti ty věci byly prostě předem rozhodnutý a má-li pravdu ten Trumpův tým a ta Sidney Powellová, která upozorňuje na ten problém vlastně s tím elektronickým hlasováním, že jo, s tím programem Dominion Voting Systems a s tím softwarem softwarem Smartmatic. Ostatně, vy jste tady zmínil toho Soroše, Open Society Fund, ta Sorošová nadace, má nového, teď bude mít nového prezidenta. A je to Lord Mark Mellock Brown, protože ten dosavadní prezident míří do Bidenovy administrativy. A tenhle ten Lord Mellock Brown je šéf této firmy Smartmatic, jo, která vlastně by měla být podle Sidney Powellové vlastně jakoby zodpovědná za tenhle ten obrovský zločin v průběhu těch amerických voleb. Jo. Čili tady zase na tom vidíme, jak je to celé vlastně propletené. Ano, ano, ano. Zájmově, personálně a tak dále, tak dále. Čili, ale bez ohledu na to, jestli prezidentem Spojených států bude Biden nebo Trump, tak jako fakt je ten, že Amerika je za zenitem svýho, řekněme, vládnoucího postavení ve světě, protože opravdu rozpadá se před našima očima. Buď to plíživě, nebo uvidíme, jaké další procesy, jak budou bouřlivé, nebo jak budou náhlé. V případě zvolení Trumpa by to bylo asi náhlé, protože ty Black Lives Matter a Antifa a všechny tyhle ty jako ostře krajně levičácké organizace, ty by prostě tu Ameriku to by byla občanská válka. No, ta by byla v plamenech, doslova. Ano, jo. Ano, ano. Když to prostě ty Trumpovi voliči jsou, oni jsou sice ozbrojení, ale jsou takový konzervativněji založení, to znamená, že oni sami do těch ulic jakoby nepůjdou, aby vyvolali občanskou válku. Ale budou podle mě odhodláni se bránit. V případě prostě, kdyby byli nějak jako dál napadáni, nebo jejich práva byla nějakým způsobem jim odebírána, což samozřejmě hrozí, že jo, za týhletý nastupující administrativy. Takže
Takže já myslím, že budeme svědky víceméně takového postupného rozpadu jo, Spojených států. Ani ne tak možná po linii jednotlivých států, ale tak, jak to známe z Evropy, jako by ty velká města a venkov. Protože když se skutečně podíváme, když odhlédnu od toho, že jsou tam ty velké volební podvody, tak skutečně všechna ta velká města ve Spojených státech volí teda levicově, nebo volili Bidena. A ten venkov americký, ten volil Trumpa. Jo. Takže ono vlastně jakoby to rozdělení jde i napříč těmi státy. Jo. Čili tam bude skutečně takový jako silný napětí. Jo, a nelze vyloučit, že i možná jo, budou vznikat, ostatně teď už několik republikánů z Texasu vyzvalo k secesi, že jo? Jo? K tomu, aby se teda Texas odpojil od Spojených států a vyhlásil jako svrchovanost. No. Tak on tam to řekl trochu jinak, že by měli vytvořit unii států, které uznávají americkou ústavu. Jo, ano, přesně tak. Ano. A od těch států je několik, ale já si myslím, že... Ale pravda je ta, že sledujeme v přímém přenosu v podstatě zánik jedné velké civilizace, a to americké. Protože americká v podstatě administrativa a vůbec a americká společnost správně se je za Zenitem a já jsem 100% přesvědčen, že to zvolením Bidena a nastoupením do úřadu nekončí, že tam ty rozpory budou se stupňovat. Bude tam hrozit ekonomická krize, protože to zadlužení je příšerné. Zkrátka, je to zánik jedné velké velmoci, bych řekl. Souhlasím s váma. A přidám k tomu ještě jednu obavu, že nejsme svědky jenom zániku Spojených států, ale možná i zániku instituce voleb. Důvěryhodnosti voleb. Ano, že ano. Jsme viděli, co lze, jakoby, jaký rozsah volebních podvodů lze zorganizovat, tak to samozřejmě vrhá, jakoby, nebo zpochybňuje to vlastně potom volby kdekoliv ve světě, které teda používají jako s podobnou technologii nebo metodiku jako ve Spojených státech, jo? Což naštěstí u nás třeba ještě není, ale ten tlak na to, aby u nás existovala třeba korespondenční volba, elektronické hlasování a podobně, ten je taky. Především od Pirátů. Od Pirátů, od Stanu, ano, ano. Od Topky, prostě od těchto těch, nevím jak ODS, tam jsem teda to netuším, ale rozhodně tady z té levicové části jakoby toho demobloku, tam to teda tam to zní. Jo. A teď, jestli můžu udělat malinkou odbočku nebo podívat se za hranice na Evropskou unii. Evropský parlament koncem listopadu schválil rezoluci. Víceméně konvenující taky názoru Evropské komise týkající se reformy volebního práva v Evropské unii. Je to vlastně jakýsi model, jak podle kterých by měly proběhnout volby do Evropského parlamentu v roce 2024. A ty víceméně kopírují tu americkou cestu. To znamená korespondenční hlasování, elektronické hlasování. Zkrátka tam, kde je největší možnost podvodu. Tak, přesně tak, ale ještě je tam teda jako děsivá novinka a to je teda návrh vzniku nadnárodních politických stran a vytvoření vlastně jediného volebního obvodu, jímž má být celá Evropská unie. A pak ještě snížení teda aktivního volebního hlasu na 16 let, jo, aby mohli teda volit tyhle ty nejmenší mozky děti, ano. Jo, ale čili jasný pokus jako zlikvidovat totálně už politiku a rozhodně na té národní úrovni, že jo, a vytvořit vlastně z celé Evropské unie jako jeden volební obvod, takže prostě v případě, že by něco takového jako skutečně prošlo, kdyby to prosadili, tak to znamená, že my prostě budeme pak koukat na nějaké kandidátky, kde budou nějací prostě Finové a Italové a Malťané a nevím kdo všechno, jo, nebudeme nikoho znát,
a tak dál. Jo. Ano, Čili ano, ano. v takovém případě skutečně je to zánik voleb. Ty volby přestanou mít absolutně jakoukoliv váhu a bude jasné, že v podstatě tady vládnou jenom jakési elity na základě prostě úplně jenom falešně cinkle provedených. Samozřejmě celý ten institut voleb je díky Spojeným státům strašlivě, strašlivě oslaben. Tak máme poslední téma. Víte, ona ta nedůvěra vůči těm politikům nejenom v Evropské unii. Mě teda překvapuje výzkum STEM, který oznámil, že 54 nebo 53% lidí je spokojeno s Evropskou unii a jenom 47% není. Jo, tam byly nějaké ty ještě nevyjádřeny a tak dále. Zatímco před takovými 6-7 lety, tak ten počet odpůrců byl mnohem vyšší. Je to paradox, protože před těmi 6-7 lety nebo 5, tak Evropská komise nedělala ta drastická opatření, nesnažila se vyrobit z evropských členských států pouhé gubernie s jednou vládou. A teď, když se to o to snaží a navíc nás nutí, abychom se nechali zaplavit africkými a arabskými imigranty, takže by ta důvěra stoupala. Mně se to zdá velice podivné. A právě proto o tom hovořím, protože pamatujete na volby v Bělorusku, jak ona Tichovská nebo Tichanovská prohlásila, že dostala 80% a Lukašenko jenom 20%, ono to bylo obráceně, že jo? Takže to mě taky diví se. Ale ono, průzkumy veřejného mínění, to je asi podobný problém jako s těmi volbami, že jo? No, Putin, přesně tak. Chceme jim věřit, nebo nechceme. Ano. Ale my nemáme žádný způsob, jak prokázat, že... Přesně tak, nemáme. No a teď si vemte, jak může být důvěra k vládě, mluvím teď o České republice, této vládě, která vyhlásí kvůli koronaviru takovou blbost, že se mohou nechat otevřené, že smějí být otevřené všechny obchody, ale lidi tam do některých těch obchodů, kromě tedy těch vyjmenovaných potraviny, lekárny a tak dále, nesmějí chodit. Může, pane Semíne, tohleto říct normální člověk? Já myslím, že to, co prostě sledujeme, že normální člověk vlastně už... si myslím, že má jako chuť to přestat sledovat. Já se přiznám, že já už se v těch jednotlivých dílčích krocích té vlády neorientuju téměř záměrně, že některé vlastně jsem už jakoby přestal sledovat a i se jako veřejně přiznám k tomu, že některé ani nerespektuji. Jo. Ale možná je to dáno i tím, že já vlastně už ani nevím, co přesně ta vláda po mně chce, protože se to vlastně překotně mění, že jo, a to, co jeden den platí, druhý den neplatí a podobně, jo. Já jenom, jestli můžu, tak si tady dovolím do toho vstoupit, než utíkám, ale vrátím se k té vaší otázce, ale on to s tím souvisí, jedno takové porušení, teda jedno opatření, jeden příkaz jsem porušil 17. listopadu letošního roku, když jsem se účastnil takového setkání malého okruhu lidí kolem Václava Klause, který jaksi obvinil vlastně celý ten režim covidový z toho, že jde teda proti jako svobodě a tak dál, že jo. Měl takové malé takové setkání tam na rohu Národní a nábřeží u kavárny Slávie. No a pak jsme ještě šli po té Národní třídě společně. To jste zaregistroval, že ještě ano, ten ano, večer, ano. Že jo, byl teda jakoby obviněn z toho, že teda nenosí roušku. A dostal pokutu. Tak. No, tak já jsem byl vlastně v té skupince taky a taky jsem tu roušku symbolicky v tu chvíli na sobě neměl. A
No a po těch 31 letech, téměř na stejném místě, protože jsme zrovna byli tam na rohu Mikulanský, kudy já jsem tehdy se mi podařilo utíct v tom roce 89, těsně předtím, než to tam teda sevřeli ty bejci, tak na tomhle, přesně na tomhleto místě ke mně přišel nějaký policista v civilu a popadl mě za paži a jakoby mě vyvlekl ven, ukázal mi teda legitimaci, že je policajt, že jinak bych se nějak bránil, že jako, ano. Věděl, že proč na mě šahá nějaký tady cizí člověk. A vytáhl mě ven, vlastně prokázal se mi a odvedl mě k uniformovaným policistům před zraky mých malých dětí. Já jsem tam vzal moje tři nejmladší děti a aby se setkali s panem prezidentem a tak dále. Byli svědky toho, jak teda policie odvádí jim tatínka. No a takže mě odvlekl nějakých 50 metrů jinam k uniformovaným a tam mě teda příslušníci teda poučili o tom, že teda rozvracím režim a že teď teda mám očekávat teda nějaké to kárné opatření, že jo, že bude správní řízení a že mi bude udělena pokuta. Na místě mi pokuta udělena nebyla, pouze chtěli občanský průkaz, který si ofotili. No a teď jenom čekám, jestli mi skutečně přijde výzva k zaplacení pokuty nebo ne. No, zatím mi nic nepřišlo a už mám jakoby i promyšlené kroky, jak tomu čelit a podobně, ale zmiňuji to jenom proto, že pro mě osobně je to poměrně jakoby symbolicky významný a už mám jakoby mentálně zpracovaný článek, protože ať už si o tom dneska myslíme každej, co chceme, tak já jsem shodou různých okolností vlastně zakládal v roce 89 nezávislý studentský hnutí, takzvanou Stuhu, která organizovala vlastně ten pochod toho 17. listopadu. Jo. Sice tehdy já jsem byl přehlasován, protože jsem byl proti tomu, aby se do toho zapojilo SSM, tehdy vysokoškolský SSM, ale nicméně byl jsem spolupořadatelem vlastně celé téhleté. Takže pro mě jako pro někoho, kdo je spojen prostě s tím převratem tehdy, aspoň s těmi studentskými aktivitami ještě předtím, protože já jsem byl vlastně už jako vyloučený, že jo, z fakulty na základě mých jako tehdejších, jako už tehdy jsem rozvracel režim, tak po těch 31 letech, když mi policajti na tom stejném místě řeknou znova, že jako tady narušuju nějak jako státní tady, tak musím říct, že to je pro mě takový docela výrazný okamžik, který mě jakoby ve mně evokuje opravdu to, že nežijeme v normální době a jenom to dokresluje to, že opravdu jsme na prahu nějaké nové totality a já se teda domnívám, že pokud se nestane nějaký něco jakoby nečekaného, takže tento typ totality může být ještě horší a důkladnější a než byl takový ten už pomalu přece jenom vyhnívající socialismus z těch 80. let. No. Právě oni ztráceli sílu už od roku 86, v podstatě povolili v 85. roce dokonce soukromé podnikání. Ano. Mohli mít ti lidi asi 4 nebo 5 zaměstnanců a měli statut. Takže ono to opravdu vyhnívalo. A to, co se děje dneska, tak to opravdu... Svobodní podnikatelé, že? Jak no na přesně, tom dneska ano, jsou. Ano, ano. Ale co říkáte na to, že nám tady chtějí vyhlásit stanný právo? Na Slovensku to platí od soboty, ano. Že budou smět lidi chodit jenom do práce a na nezbytné nákupy potravy na základních potřeb a budou kontrolováni, když budou ven v době od 5 do 23 hodin, za účelem toho, proč jdou ven. No, tohle to přeci bylo za Heidricha, když bylo vyhlášeno stanné právo, ovšem s tím rozdílem, že tam ti SS-mani a nechtěli vysvětlení důvodu, ale rovnou stříleli. Tak co na tohle to říkáte, co nám tady všechno v rámci boje proti koronaviru? A podle mého názoru to jsou... Je to celosvětový, celoevropský, ale ono to tomu koronaviru nic nebrání. Dokud lidi budou chodit do práce a domů, tak se to bude šířit mezi lidmi v práci a potom v rodinách, ve školách. Přesně tak. A to, že se to bude šířit, je nakonec, to je jako normální, že jo? Protože my pokud
bychom se skutečně zabarikádovali ve svých domácnostech a vůbec nevycházeli, tak to je možná jediný prostředek, jak tomu, ale ve chvíli, kdy teda z těch bytů vyjdeme zase ven, tak se to zase začne šířit. No jistě. Ale to je přirozený, takhle prostě to je, my všichni vlastně s těmi viry tady prostě po tisíciletí nějak koexistujeme. A přirozeně se ta společnost imunizuje prostě kontaktem s tím virem. Před tím virem nelze, a čím vlastně budeme se více schovávat před tím virem, tím horší bude vlastně ta imunitní výbava té společnosti. Naprostý souhlas. To se vůbec neříká. Namísto toho, aby lidi chodili ven, když je sluníčko, teď ho je teda málo, tak je držej doma. A pak jim říkají, vemte si vitamin D3, já ho teda beru. Ale přesně se dělají opatření proto, aby se to šířilo, a čím víc se to šíří, tím jsou radši, protože můžou přitahovat šrouby. Ale pane Semíne, vysvětlete mi, nepřipadá vám to, že ta naše vláda koná na něčí příkaz? Určitě, já myslím, že ty vlády jsou v zásadě jako loutkové. V tom smyslu, že vlastně jenom pozorují, co se děje, prostě buď to jenom něco pozorují, anebo vysloveně teda konají na příkaz zvenčí. Jo? Protože je zvláštní, jak v jednu chvíli ve všech zemích se nastolují stejné poměry, v zásadě stejné poměry. A to na základě, já když jsem sledoval tu ve Spojených státech, ve Velké Británii, u nás, tak to jsou ti takzvaní modeláři. To jsou vlastně matematici. To nejsou ani epidemiologové, virologové, lékaři. Ale lidé z jakýchsi zvláštních jako takových matematických jako kruhů, kteří na excelových tabulkách prostě politikům ukážou pravděpodobný vývoj epidemie na základě nějakého modelu. A teď najednou jako se stanou jakousi skrytou silou, která vlastně řídí tyhle ty procesy. Ano. Podle těch modelů. A to je úplně zvrácený. Jo. To je vlastně ta věda, v tomto případě lékařská, je vlastně jakoby úplně se stala rukojmím těchto těch jakoby abstraktních modelů. Analytiku. A analytiku jakýsi, jo. A vlastně je zneužitá ve prospěch prostě jakýchsi velmi divných cílů, které s vlastním zdravotním, s tou epidemií jako takovou vlastně nemají nic moc společného. Ta epidemie je jako takový výtah, ten virus je takový výtah prostě těchto těch zvláštních mocenských struktur prostě k posílení těch svých pozic na globální úrovni. Že jo? Protože já jsem teď, já nevím, jestli teď ještě na to máme čas, nemáme, nebo až po přestávce, ale máme. Já jsem teď docela věnoval jako čas četbě knih profesora Klause Schwaba, což je zakladatel a prezident Světového ekonomického fóra. Pane Semíne, nechme si to po přestávce, protože po přestávce to probereme a vy, vážení přátelé, už můžete psát dotazy na pana Michala Semína, a po přestávce budete moct do studia na telefon 731 720 756 i volat, ale nejdřív pan Semín nás seznámí s tím, co chtěl říkat teďka. Takže, pane Semine, zůstaňte připojený, na ve čtvrt na 9 se zase ozvu, ano? Výborně, budu se těšit. Je po přestávce, já volám pana Michala Semína. Pane Semine, slyšíme se? Ano, slyším vás. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak a my než dáme prostor vám, vážení posluchači, tak pan Semín by rád pohovořil ještě o jednom problému, který nakousl před přestávkou. Pane Semíne, tak prosím, je to vaše. Ano, tak když jsme vlastně jaksi nakousli to téma, nebo když jste se ptal, jestli vlastně ty vlády nejednají na základě nějakých pokynů odinut, tak jsem tady zmínil jméno Klause Schwaba, profesora Klause Schwaba, německého ekonoma. Já ho znám. Jako vlivného globalisty, to je vlastně zakladatel Světového ekonomického fora. Ano. Je taková ta partička, co se scházela vždycky každý leden ve švýcarském Davosu. Vlastně taková ta smetánka jakoby těch globalistů.
kteří tam vždycky tak jako plánovali nebo se bavili o tom, jak vlastně vylepšit ten svět, v kterém žijeme. A tenhle ten Klaus Schwab a lidé kolem něj dlouhodobě vlastně pracují na takové kompletní vlastně transformaci toho globálního pořádku, celosvětového pořádku. A v souvislosti vlastně s tím covidem, oni jakoby přišli s projektem, kterému říkají Velký reset. Schwab dokonce vydal ještě s jedním autorem, s francouzským vědcem v létě knihu, která se jmenuje COVID-19, Velký reset. A vlastně v této knize oni si vysvětlují, že vlastně celý ten, ta takzvaná pandemie, která ve skutečnosti žádnou pandemii jako není, že vlastně jako vhodným nástrojem k prosazení prostě nějakých velkých změn globálních, politických, ekonomických, finančních, které jsou v zásadě jako už v tuto chvíli jaksi neodvratně jakoby proveditelné, protože, jak oni říkají, ten velký reset to není jenom nějaký návrat po té, co se vypořádáme s virem, jako k tomu starému světu, jak jsme ho znali, ale vlastně říkají, ten už je nezvratně za námi, k tomu se prostě nevrátíme, my přichází nová doba, nová éra, mluví o takzvané nové normalitě a vlastně všechna ta takzvaná opatření, kterými dneska jakoby čelíme, všechny ty restrikce, ty lockdowny a tak dále, je vlastně jakýmsi... Tak a teď nám to nějak jako si vypadlo. ...mě prosazovali, jo. A já jenom, abych krátce aspoň některé ty body z těch publikací, nebo je to běžně všechno dostupné i na webu toho Světového ekonomického fóra, abych přiblížil, o čem je tedy řeč, tak především vlastně říkají COVID, tím, jak je jakoby teda celosvětově, že jo, rozšířen, tak to je vlastně globální problém. A globální problém nelze řešit jinak než jako globálními prostředky. Takže oni jako jasně říkají, toto je v podstatě předznamenává zánik národních států, národních politických reprezentací, je zapotřebí, aby se v zásadě tím, že tento problém lze řešit jenom globálně, takže je zapotřebí vlastně další kompetence těch národních vlád přesunout na nějakou vyšší prostě úroveň. Ať už je to Evropská unie, nebo teda jako jakási globální, oni nemluví o globální vládě, o takzvaném globálním vládnutí, ale nicméně o nějakých strukturách moci, které budou moci prakticky prostě provést určité změny bez toho, že by ty jednotlivé státy měly nějakou možnost toto vetovat nebo zvrátit a podobně. Jo? Čili oni v zásadě vychází jakoby z těch jednotlivých restrikcí, kterým dnes podléháme a teď to jakoby rozvádějí do detailu. Jo? Všechny ty nové formy práce založené prostě na tom, že se lidé teda už nescházejí, že nezdílejí společné pracoviště, ale pracují vlastně distančně. Nové formy vzdělávání, zase založené prostě na té distanční výuce. Mluví o nástupu vlastně nových forem robotizace, automatizace, na nástup umělé inteligence a tak dále. Jo. Jeden z těch slavných videí, které možná jste taky viděl, jakási vize světa v roce 2030, kdy oni říkají, už nikomu nebude nic patřit a budeme šťastní. Jo? Čili všechno budeme sdílet. Soukromého. Ano, ano, všechno bude sdílené. Na tom videu je i třeba, jak prostě drony roznášejí potraviny lidem a podobně. Jo? Uměle třeba vyráběné maso, jako jakési maso a podobně, jo? Na 3D tiskárnách a prostě podobný futuristický, takzka jako utopický prostě projekty, ale oni to myslí smrtelně vážně. Jo? Pochopitelně sáhnou na naše peníze, to je další plán. Zcela otevřeně se mluví o přechodu na digitální formu peněz. Všechny teď velké centrální banky
už ohlásili vlastně tenhle ten plán na jakoby přechod na plně digitalizované finančnictví, to znamená postupný vlastně odbourávání hotovosti a i rušení komerčních bank, a že v podstatě jejich vize je taková, že každý budeme mít vlastně jakýsi teda účet u centrální banky. To znamená, že veškeré finanční transakce budou vlastně centrálně pod dohledem. Jo, mluví se o zavedení toho nepodmíněného základního příjmu a tak dále, tak dále. Čili tady nám skutečně v tuto chvíli, kdyby se ty jejich plány měly realizovat, tak je to opravdu jako naprostý zánik soukromí, svobod a vlastně možností jakoby centrálně řídit všechny možné procesy ve světě. Jo, je to téměř jak z nějakých dystopických románů. Já to řeknu zkráceně. Pokud by se jim to podařilo realizovat, tak se lidstvo, které zbyde, protože součástí je i depopulace země, tak se lidstvo vrátí o 3 000 nebo 2 500 let zpátky a stane se pouhými otroky bez jakéhokoliv práva. A o to jim jde. Ano, ano. Ano, čili tady nejde jakoby pod rouškou covidu, tím cílem není zdravá společnost, ale zotročená společnost. A ten covid byl vyvolán právě proto, aby tohle mohli realizovat. Uměle byl vytvořen a tohle. Vyvolat strach, vyvolat jakési prostě velké drama, které vlastně lidi vede k tomu, aby dělali věci, které byly pro ně dosud nepředstavitelné. Ano, ano, ano. Kdyby na počátku roku 2019 nám někdo řekl, jak bude vypadat svět na konci roku, teda na počátku roku 2020, jak bude vypadat, jak budou vypadat Vánoce roku 2020, no tak se tomu možná někdo zasměje, nebo si budeme ťukat na čelo, ale přitom prostě, jo. Ano, nebude tomu tak, nikdo věřit, je to tak. No, nebudeme tomu věřit, že něco takového může nastat. A jak vidíme, tak nastalo. Tak a jdeme na otázky. Tak teďka, vážení přátelé, budu číst SMS-ku, ale vy už můžete na to telefonní číslo do studia Beta i volat. První SMS-ka. Dobrý večer, mohu se vás zeptat, pane Semíne, jakou mají bigotní katolíci vizi do budoucna pro tuto zemi a národ, pokud ho mají? Je to návrat k době po Bílé hoře, absolutismu, habsburské monarchii nebo jen o nějaké století zpět? Jen reaguji na vaši poznámku ze začátku pořadu k sekularismu. Pokud si vzpomenete, co jste řekl. Děkuji za odpověď. Petr z Dětkase. Pane Petře, já nevím přesně, co myslíte tím termínem bigotní katolík. Jestli tím myslíte prostě katolík, kteří věří v Boha, nebo co tím jako termínem myslíte. Většinou se ten termín používá hanlivě, takže teď nevím, jako, jak to přesně myslíte, jestli vás ve skutečnosti opravdu zajímá můj názor, nebo jestli jste tím chtěl jenom vyjádřit nějaký svůj postoj jakoby ke katolické víře. Ten pohled na naší budoucnost je prostě, jako katolíků je, a teď myslím autentických katolíků, ne teda toho Františkova ražení, jak jsme o tom mluvili, je prostě v souladu s tou sociální křesťanskou naukou. To znamená v prvé řadě jakýkoliv prostě zabránění globalizace, protože prostě základním principem té sociální nauky je subsidiarita, to znamená na prvním místě prostě rodina, obec a stát. Čili žádná nějaká globální tady nadnárodní autorita, to vůbec to je absolutně jako nemyslitelné. Jo. To znamená prostě to, co v zásadě je dneska nejvíc napadáno, to znamená rodina a stát. To je něco, co prostě skutečně jako pravověrný katolík prostě hájí. Jo? A nejde tady o nějaký návrat k nějakým historickým jako modelům, protože jako skutečně tradiční katolík nenachází jakoby v Habsburské říši žádnou oporu. To byla prostě absolutismus osvícenský, nemá žádnou oporu v sociální nauce katolické církve. To se s tím rozchází. To když už tak můžeme jít jakoby historicky do nějakých vzdálenějších dob,
ale to je novověký model, kde prostě vládne stát a kde ta církev je jenom jakýmsi nástrojem té státní vůle, tak jako za Josefa II., že jo, kdy se teda od toho duchovenstva očekávalo, že budou jenom jakousi převodovou pákou vlastně toho panovnického rodu, ale to je něco, to je vize, která je jako pro mě nepředstavitelná, já ji odmítám, nechci. A tady nejde o nějaký návrat k nějakým historicky podmíněným reáliím. Prostě já chci suverénní, svobodnou Českou republiku, český stát. Já chci, aby tady bylo chráněno manželství, aby tady byla chráněna rodina, aby tady byla chráněna svoboda, občanský svobody. A no, tak já myslím, že i z toho, o čem si tady s panem Kapalem vyprávíme, povídáme, je snad jakoby zřejmé, že jsem odpůrcem absolutismu státního v jakékoliv podobě, i v podobě, která by, já nevím, chtěla násilím tady prosazovat nějaký katolický model, což shodou okolností ani nebyl teda případ té habsburské monarchie, jo, protože ta byla docela při nejmenším od nástupu nebo od spojení s tím lotrinským rodem, tak tam právě už velmi silně pronikaly i ty svobodozednářské tendence. Tak jdeme na další otázku. Píše posluchačka Bára. Dobrý večer oběma. Pane Semíne, co byste říkal na státní televizi s dvěma programy na zpravodajství, publicistiku a kulturu a vzdělávání? Žádné povyšování, normální platy a kontrola hospodaření. Těším se zase na setkání na příštích příšovech. Děkuji za odpověď. Bára. Tak paní Báro, já myslím, že přemýšlíte jakoby správným směrem. Já myslím, že když už tedy má existovat nějaké médium, do kterého, který stát používá jako prostředek nějakého působení na veřejnost, tak to má deklarovat transparentně jako státní médium. Já si myslím, že celý ten koncept těch veřejnoprávních médií je vadný, protože se za to skrývá právě takové ty neviditelné síly, které to ovládne. On to není ani státní, ani soukromé. Vlastně pořádně nikdo neví, jako komu to patří, že jo? To veřejnoprávní médium. Jo, takže dnes vidíme, že to spíš patří, já nevím, topce, že jo, nebo té kavárně, nebo prostě lidem, kteří tady mají reálně vlastně i třeba zastoupení ve sněmovně marginální, ale ve veřejnoprávních médiích to vypadá, jako kdyby tady byli ve vládě, nebo něco podobného. Ano, ano, takže ano. Umím si představit prostě státní televizní vysílání, kde je ten čas jako opravdu přesně rozdělen mezi jednotlivé politické subjekty nebo politické proudy v zemi. Každý tam může uplatnit nějaký svůj názor, svůj projev a tak dál. A zbytek, jak říkáte správně, věnovat se prostě žánrově pořadům, které třeba ty soukromé televize nevysílají, protože nejsou prostě komerčně úspěšné, ale prostě úplně by stačil jeden program, jasné zadání a jasná kontrola, žádné obří kavčí hory prostě s desítkami tisíc, já nevím, kolik mají zaměstnanců, to asi přeháním, ale to rozhodně je to prostě naprosto megalomanský projekt, že jo, a nikdo přesně neví, jako kdo ve skutečnosti tam jakoby tahá za ty nitky a tak dále. Ve chvíli, kdyby to byl prostě státní médium, tak je prostě jasně za to zodpovědná vláda a nebo prostě ty politické struktury a těžko by se za to potom mohly schovávat prostě všechny tyhle ty skryté zájmy, které v těch veřejnoprávních médiích hrají prim dneska. No. Konkrétně u České televize to je vyložené svinstvo, protože to vedení panem Dvořákem počínaje, tak oni mají tak bezostyšně kradou, že si, představte si, Česká televize si koupí přenosové vozy, přenosovou techniku, zapakatel to projme nějaké soukromé firmě, která patří někomu z toho vedení,
za pakatel a potom za draho kupuje přímé přenosy, třeba když se dělá někde nějaká akce venku. Je to do nebe volající. Právě proto oni začerňují ty smlouvy a přitom tady existuje, a to je moje otázka na vás, o tomu říkáte, existuje tady zákon 106 o svobodném přístupu k informacím, a to i k obchodním smlouvám subjektů, které jsou placené veřejností, ať už formou daní, anebo poplatků. Protože poplatek státní české televizi, tedy ne státní, ale české veřejnoprávní televizi, je jistou formou daně. Český rozhlas to též. A co na to říkáte, že si dovolí zaprvé neukazovat ta čísla a za druhý, když jsou donuceni, tak začerní všechny důležité informace, které by občané, kteří si televizi platí, měli vědět. No je to hanebnost, jo? Protože my prostě tu českou televizi, ta je placena z našich daní. Jo? Čili my pochopitelně už jako i kdyby ten takový zákon tady neexistoval, tak je tady prostě morální právo nás jako akcionářů, koncesionářů, já nevím, jak to nazvat, jo? Tak je prostě jako mít přístup k těmhle těm údajům, to znamená to hospodaření zcela transparentní. Je nemyslitelné, aby si pánové Moravcové a spol mohli prostě mohli říkat, no nikomu do toho nic není, kolik já beru peněz, nebo kolik stojí můj pořád. Hmm. No to samozřejmě na to veřejnost má právo znát, když to platí. No ano, když to platí. No přesně tak, jo. Čili jistě, kdyby to bylo soukromé médium, to je něco úplně jiného, jo, tak to je prostě věc potom jenom těch skutečných akcionářů, lidí, kteří do toho média investují peníze, no, ale my jsme taky jakýmisi nucenými investory české televize, no tak máme právo znát skutečné podrobnosti toho hospodaření, že jo, když jsme akcionáři nějaké firmy a přijdeme na valnou hromadu, no tak ta společnost má povinnost nás seznámit detailně s hospodařením té společnosti a my máme právo požadovat detailní informace o tom, jak se s těmi penězi nakládá. Že? Ale ono tam jsou další věci, protože tady máme zákon o Nejvyšším kontrolním úřadu. Ten má právo vstupovat do veškerých státních institucí a kontrolovat zákonnost jejich konání. Ať už se jedná o dodržování zákonů, co se týče financování, ať už se jedná o dodržování zákonů příslušných k těm určitým institucím, ale český rozhlas a Česká televize jsou zvláštním zákonem z této povinnosti podrobit se kontrole NKÚ výjimuty. Pane Semíne, co tomu říkáte? No, tak je to pochopitelně, no nesouhlasím s tím. Zase je to prostě, odporuje to tomu, co jsem říkal, jo, těm zásadám transparentnosti. My máme právo znát prostě to, jak ten subjekt prostě hospodaří, jak nakládá s našimi penězi. A je-li teda NKÚ tím orgánem, který prostě ty státní organizace má kontrolu. To je právě jeden z těch aspektů toho, že to je výjimuté jako veřejnoprávní instituce z této kontroly, no tak to tím pádem vlastně blokuje tu možnost, abychom my trošku nahlídli vlastně jako pod tu pokličku vlastně té instituce. Kdyby to bylo prostě státní médium, tak samozřejmě NKÚ má možnost prostě to hospodaření prostě důkladně prověřit. Jo. Na druhou stranu, teda, když už mluvíme jako na tohleto téma, tak si kladu otázku a nemám na ní nějakou jednoznačnou odpověď, ale jestli přece jenom i to médium typu Česká televize taky už jako není trochu, ten význam, který té České televizi přisuzujeme, jestli je opravdu jako odpovídá realitě. Přeci jenom, samozřejmě tu televizi asi většina domácností má, ale myslím si, že ty informace nebo dezinformace, ta propaganda a tak dále, co ta Česká televize šíří do éteru,
že víceméně míří na ty spíš jako už starší ročníky, a já se to nakonec mezi ně taky počítám, ale ti mladší z nás, ti už jako tu televizi si nezapojí. Já myslím si, že ty zpravodajské pořady a tak dál, že prostě mladí lidé, a tak já nevím co, tak řekněme do těch 40 let, už v podstatě ten, pokud vůbec se zajímají o veřejný život, tak už se vlastně pohybují úplně v jiné oblasti mediální, sociální sítě, internet a tak dál. Ale jako, že by si sedli před televizi a pustili si ji. A víceméně tak, jak jsme my možná ještě byli zvyklí, třeba ještě i v těch 90. letech, v době, kdy ten internet nebyl, že jo, tak ta televize nám víceméně do značné míry, aspoň nám, co prostě jsme, ta politika nás nějak jako zajímá, že jo, tak nám tak jako trochu určovala jakoby náš denní režim, že jo, prostě začaly zprávy, tak jsme si v tu chvíli pustili ty zprávy, ale dneska vlastně buď si ty věci můžeme dohledat zpětně v archivu, anebo vlastně ty informace už získáváme prostě někde jinde. No a my, co posloucháme svobodné rádio a čteme prostě protiproudy a nevím, jaké vše, tak my vlastně tu českou televizi vlastně předpokládám ani tolik nesledujeme. A když tak spíš jenom proto, abychom, já nevím, hledali argumenty, protiargumenty, abychom v debatě prostě s našimi známými, kteří na tu televizi koukají, abychom prostě věděli, jak jim oponovat, ale já osobně, když si pustím českou televizi, tak od ní neočekávám, že se dozvím něco pravdivého. Já už předem předpokládám, že většina těch takzvaných informací, které já se z té české televize dovím, jsou prostě nějakou formou manipulace nebo dezinformací. Já se na českou televizi už vůbec nedívám. Já se na televizi skoro vůbec nedívám. A když mám čas na televizi, tak díváme na přírodovědné snímky, které jsou tam někdy opravdu nádherné. A večer, v sobotu, protože to je jediný večer, kdy mám čas, tak se rád podívám na CS filmů, pokud tam dávají nějaký starý český film, který člověka pobaví, potěší, pohladí, a zásadně se nedívám na ty novodobé, a teďka nechci být sprostý, tak řeknu fekálie. Tak mám tady dotaz od paní Jarky. Hovoříte, dobrý večer, hovoříte o televizi. Pane Semíne, neměla by se česká veřejnoprávní televize, když už je taková, jaká je, tak neměla by se zprivatizovat, abychom nemuseli platit poplatky, a ona by vysílala zadarmo tak jako ostatní komerční televize, které jsou živy jenom z reklam, aniž by posluchači museli cokoliv platit. Jaký je váš názor, ptá se posluchačka Jarka. Já se víc kloním k tomu, když už takový typ televize, tak spíš teda ten státní model, a nebo zrušit. Protože ono ve skutečnosti ta česká televize zprivatizovaná je. Je, svými zaměstnanci některými. Od roku 2000, že? A myslím si, že kdyby do toho šel opravdu nějaký komerční subjekt a chtěl to koupit, tak prostě Kavčí hory nekoupí. Protože prostě soukromý subjekt musí nějak rozumně hospodařit s těmi penězi. A to by skutečně musel všechno rozmetat, rozprodat, dvě třetiny toho majetku a víceméně postavit fungl novou televizi, která by se vůbec té stávající české nepodobala. Nepodobala by se majetkem, nepodobala by se obsahem vysílání, nepodobala by se jí personálním obsazením. Čili v zásadě by to byl úplně jako nový subjekt. No, ano, jo? Nový subjekt. Takže tak nějak asi. Jdeme na další otázku. Zdravím do studia. Pane Semine, co byste poradil obyčejným občanům, kteří nesouhlasí s omezováním práv a svobod podle ústavy, neustálým prodlužováním nouzového stavu, nošením roušek dětí ve školách a dalším zvráceným opatřením? Jak se mají obyčejní lidé bránit? Pomohou demonstrace, apel na poslance, nebo je to všechno zbytečné a poslanci si odhlasují vše bez ohledu na vůli národa? Prosila bych o názor pana Kapala. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Anna z Jižních Čech.
Tak pane Semíne. Chcete začít? Ne, host má přednost přeci. Dobře. No tak aniž bych jakoby přímo vyzýval k porušování těch, tak já si myslím, že v zásadě pokud existují nějaké už jako organizované formy nějakého odporu, nějakého projevu nesouhlasu, tak si myslím, že je dobré je podpořit. Jo? Těžko mohu po někom chtít individuální projevy nějaké odvahy, když vím, že v takovém případě někomu hrozí postih. A je-li potom postižen, tak se taky může snadno stát, že zůstane prostě osamocen, že mu prostě nikdo nepomůže a tak dál. Jo. Čili docela se zájmem jsem teď sledoval vlastně tu snahu těch několika vlastně hospodských nebo těch restaurací, že se jim podařilo vytvořit už poměrně jakoby početnou skupinu provozovatelů teda těch restaurací a hospod, kteří teda vládě oznámili, že nemohou prostě v té podobě, jak vláda, co po nich vláda prostě požaduje, že nejsou schopní prostě se tím řídit, protože by to znamenalo jejich bankrot a v podstatě přivedení jejich rodin na mizinu. Jo. A to si myslím, že to je zcela legitimní sebeobrana, přiměřená. A v takovém případě ale dobře, když je dobře organizovaná, když těch lidí je prostě víc, protože se potom také mohou lépe bránit, než když je to jenom takový ten individuální projev toho odporu, vzdoru, kdy tedy člověk třeba programově si tu roušku nevezme a teď se jakoby vystavuje různě těm pokutám a tak dále. Jo. Čili já vůbec nenamítám proti tomu, když někdo v sobě tuto jako odvahu najde, protože já osobně jsem přesvědčen o tom, že vliv roušek na šíření nebo nešíření viru je víceméně úplně zanedbatelný. Z jednoho prostého důvodu, že prostě virus je tak malý, že jo, to má nějakých 10, 12, 15 nanometrů, nebo co to znamená, že velmi snadno prostě pronikne tou látkovou rouškou nebo i tou chirurgickou. Jo, možná se zpomalí jakoby tok, proud toho vzduchu, ale jako propustný to je. Čili on už, jestli si myslím, že to byl pan Prymula, svého času ještě, když byl ministr z kraje vlastně toho jeho působení, on v podstatě přiznal, roušky plní symbolický. Ano, je to symbol. Hlavní význam je prostě symbolika, abychom si uvědomili, že je vážná situace. Ale on si byl dobře vědom toho, že rouška šíření viru nezastaví. Jo. A to je právě to, že vlastně pokud my si zvykneme na to nosit ty roušky, tak je to jako první krok vlastně do té nové normality, kdy vlastně on to vede k postupnému jako odličtění v té společnosti, protože základem vůbec lidského soužití, soužití mezi lidmi, je vidět druhému do tváře. Já jsem tuhle před týdnem prostě jedu vlakem, což jsem dělal dřív denně téměř, protože bydlím na venkově, do Prahy, když jsem potřeboval, jel jsem vlakem, ale raději teď jezdím autem, což jsem dřív opravdu nedělal, protože prokličkovat se Prahou autem je prostě děsivý. Ale dobře, jel jsem teda vlakem. V tom vlaku jsem tu roušku teda měl, abych víceméně nepodřoval jakoby ty ostatní, kteří by nerozuměli tomu, proč ji nemám. A proti mě seděla nějaká paní. A já jsem viděl jenom její oči a její vlasy. A já jsem si říkal, tohle musí být Eva. Ale ona, i když se taky na mě dívala, tak jako nezdravila, nic neříkala. A já jsem celou tu dobu nevěděl, jestli ji mám pozdravit, oslovit, protože jsem, kdybych viděl její ústa, její jakoby tváře, no tak vím, jestli je to Eva nebo není. Jo. A to jsou prostě situace vlastně tak jako lidsky nepříjemný a nepřirozený vlastně tomu, jo, že prostě lidský úsměv. Pane Semíne, můžeme se k tomu potom vrátit? Teď tady mám na drátě další telefonát. Já se omlouvám, ale tohle je věc, která mě prostě tak trápí. Že... Je to jasné, ale vrátíme se k tomu, protože já musím taky potom ještě odpovědět paní Haně. Ano. Tak teď můžeme hovořit. Dobrý večer.
Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký a zdravím taky Michala Semína. My se známe, když jsem byl na semináři poslanecké sněmovně s Michalem Semínem, ale o to nejde. Já bych se chtěl vrátit k tomu, že tady bylo téma o české televizi, ohledně té privatizaci a tak dále. Jenomže já si myslím, že to dobrý nápad není, protože televize jako veřejnoprávní, jak tak i rozhlas by měly být pod správou státu, protože v případě, že by se stala nějaká událost, kdyby byl ohrožen jako stát, tak stát by měl mít prostě tady tyto strategické médium ve vlastní jako režii. Jo? A tím se jako aj naskytá další otázka, jak tam bylo tématem i ty demonstrace. Já si myslím, že demonstrace jsou okolo jenom takové symbolické, ale ty demonstrace by se měly změnit jako v revoluci, protože já se tím zásadou, že fašisté by měli sedět v kriminále, ale ne ve sněmovně. Jo, a tato Babišová vláda je opravdu nebezpečná. Takže to je všechno a já vás všechny zdravím do Svobodného rádia a všem posluchačům Svobodného rádia přeju hezký večer. I vám, pane Michale Semineč. Taky, mějte se. Na skle. Děkuji za shledanou, taky hezký večer přeju. Tak já se nejdřív tedy vyjádřím k paní Haně, co lidem. Já už jsem tady několikrát řekl, že jsem změnil názor na demonstrace. Ještě před půl rokem jsem říkal, že demonstrace, které se tady dělají, tak nemají žádný význam. Protože to, co se tam říkalo, tak většinou byly taková snůška nesmyslů, se kterými člověk rozumný a trošku znalý politické situace nemohl souhlasit. Ono se to nezměnilo. Ono se to nezměnilo. Oni tam zase zaznívají nesmysle. Ale aby vláda viděla, že lidé nejsou spokojeni s tím návratem do nevolnictví a do uvrhováním do otroctví, tak je každá demonstrace dobrá a čím víc těch demonstrací a mohutnější bude, tím líp. A bez ohledu na to, že tam mnohdy ty řečníci říkají naprosté nesmysly. Takže nebudu to rozvádět, není na to teďka čas. A co se týče... Já mám názor, pane Kapale, jako vy. Prosím. Opravdu. Že mám stejný názor ano, jako ano. Vy na tu věc. Já ano, si jako, myslím... jako, že mám silné rozpaky někdy nad tím, co tam zazní, ale ta důležitost toho veřejného, vlastně to projevení toho odporu, to si myslím, že je hrozně důležitý. Přesně tak. Říkám já, u některých těch projevů vyloženě rostu a je mi jenom s podivem, že ti řečníci si nedokáží zjistit i elementární fakta o působení třeba fungování sněmovny, o fungování vlády a tak věci dokola kolem. Takže, ale pominu to, je to každýho věc, říkám moji známí i mnoho našich hostů, když se takhle telefonujeme, tak když to slyšeli, tak se nad tím usmíval, jaká to bude hloupost. A nicméně v tom Brně teďka v sobotu tam bylo podle našich odhadů, podle televize Raptor, tak tam bylo kolem 500-800 lidí. Kdybych tam bylo 50 tisíc, 80 tisíc, bylo by to lepší. Ale aspoň, že někdo v té zimě, v tom sichravu tam přišel. Tak a teď paní Haně, co by člověk měl udělat proti tomu? Přesně toto. Občanská neposlušnost. Co to znamená? Přesně dodržovat zákon. To je i forma občanské neposlušnosti. Vysvětlím. Podívejte se na příkaz pana Blatného, který nechal otevřené všechny obchody, ale do některých, kromě potravin, lékáren a podobně, zakázal vstup. Jeden příkaz vládní popírá ten druhý. A když to vezmeme čistě matematicky, tak plus a minus se nuluje, šel bych do těch krámů, které by byly otevřeny, když bych potřeboval, a šel bych si tam nakoupit. Protože jestliže jdou dva vládní příkazy proti sobě, tak jsou neplatné.
To je jedna věc. Druhá věc je, národ by se měl probudit a měl by jít k volbám. Poslední volby byly katastroficky málo, v podstatě početné. Ono to tak vždycky bývá. A taky to tak dopadlo. Podívejme se, Senát, ten je totálně ztracený. Tam by žádný rozumný návrh neprošel, protože ten Senát je sluníčkářský tak, že by zablokoval i to, kdyby tam ta sněmovna poslala návrh, že v noci má být světlo a ve dne sluníčko. Takže národ by se měl probudit, apelovat na své známé příbuzné, aby volili ty strany, které mají šanci se do sněmovny dostat, nedrobili je a dát těm stranám, které mají tu šanci, reálnou šanci se tam dostat, takový počet hlasů, aby tam v tom, té sněmovně měli takovou sílu, že by se s jejich hlasy muselo počítat. Muselo počítat. Pak by to mělo smysl. A to teďka, to je moje odpověď paní Haně, a teďka navážu na to, pane Semíne, jak vy se díváte na tu přehršli těch malých pidistrán, které se každé volby sněmovní účastní voleb, nikdy ty strany nedostanou ani těch vytoužených 1,5%, aby dostali nějaké ty peníze ze státu, jenom té skutečné vlastenecké opozici, vlastenecké, ubírají hlasy. V roce 2017 tyhle ty straničky, pane Semíne, dostali v souhrnu v součtu 7% hlasu. Já myslím, že to je prostě jako tragické, jo? Že dát nějaký protestní hlas nějaké malé straně a vědět o tom dopředu, jakože ta strana nemá šanci, by bylo legitimní pouze za situace, že by tady neexistovala vlastenecká politická strana, která tu šanci v té sněmovně má poměrně vysokou na to, aby tam tedy byla zastoupená. A tak v našem zájmu je přece, aby dostala jako co největší počet těch hlasů. Takže když... A taková strana tady přeci je. Je to prostě SPD. Ano, je. A teď to můžeme mít různé dílčí výhrady k programu, k osobám a tak dál, ale přeci jako základní politická úvaha nebo zdravý rozum velí, že pokud už tady taková strana je, no tak jako přece je zapotřebí podpořit tu stranu způsobem, kterým zvyšujeme pravděpodobnost, že ty naše zájmy bude hájit a zastupovat v té sněmovně. Čili já si myslím, že existence těch mrňavoučkých straniček, u kterých je dopředu zcela jasné, že v té sněmovně nebudou, Že ukazuje prostě na nějaké jakoby osobní selhání těch lidí, kteří ty strany vedou. Já bych si osobně přál, aby je nějakým způsobem prostě SPD jako pohltila, nebo alespoň ty jejich voliče a takové ty rozumné členy, aby už prostě nepředstavovali nějakou v úvozovkách konkurenci, oni žádnou konkurencí samozřejmě SPD nejsou, ale reálně nějaké to procento prostě přeci jenom jako mohou SPD odloupnout. Já pořád vidím, pane Semíne, jako zářný příklad postoj německé Pegidy, která byla velice silnou lidovou organizací, takovou ze spoda vzešlou, ale uznali dva aspekty, že nemají dostatek dobrých politicky vyspělých osobností a nechtěli tříštit ty vlastenecké hlasy. A tak Pegida před posledními parlamentními volbami v Německu ohlásila, že sama do voleb nepůjde a požádala všechny své příznivce a potenciální voliče, aby volili alternativu pro Německo, AfD. A ty Němci poslechli. AfD se tak stala třetí nejsilnější stranou v německém Bundestagu. Teď, že je ostrakizována, tak to je SPD taky. Ale, pane Semíne, zeptám se vás, nebyla by toto, o čem to vypovídalo, to vedení té Pegidy?
Proč to No, o udělali? zodpovědnost. O zodpovědnosti prostě těch, kdo tu Pegidu vedli. Protože jim šlo opravdu o věc. Nešlo jim o vlastní jako ego, o sebeprosazení se, o to, aby oni byli jakoby taky mezi těmi, jako na který dopadá světlo těch reflektorů mediálních a podobně. Ale šlo jim opravdu o tu věc. A věděli, že prostě má-li ta věc mít možnost jako se nějak prosadit reálně, jako v politice, politicky prosadit, no tak pak je zapotřebí se sjednotit a mít jenom jednoho nosiče prostě těchto těch společných zájmů. To pro, jako, je to tak, ano. Víte, mě, pane, se mě fascinuje, že různí ti vůdcové těchto těch malých straniček vydávají proklamace vlastenecký, horující pro vlast, pro národ, já nevím, co ještě, ale jdou do voleb samostatně a pak získají, a to se prosím stalo, nepočítatelné množství hlasů. Ale hlavně, že byli slyšet ty v jejich vůdcové, anebo získají třeba 0,35%, 0,37%, 50%, já nevím. Žádná z těchto malých stran se nedostane přes 1%. A je to asi proto, že oni chtějí před těma volbama ty vůdcové být slyšet, vidět. Je mi to z toho důvodu my jsme třeba, jako jak jste se ptal na ty plány akce dost, jestli chceme vstoupit do politiky. Z toho důvodu my jsme nikdy do té politiky nevstoupili. My jsme se vždycky snažili působit tak, abychom lidi, kteří sympatizují s tím naším postojem, s tím manifestem a s těmi hodnotami, které zastáváme, aby našli nějaké politické vyjádření prostě v tom nejsilnějším subjektu, který tady máme. Proto my jsme taky jako akce dost v těch několika předchozích volbách prostě podpořili SPD. Jo, i když třeba mezi těmi signatáři asi budou lidé, kteří to SPD prostě nevolili, ale my jako zakladatelé a ty akce dost jsme, jako kdybychom přeci šli do té politiky napřímo, no tak my jenom tu vlasteneckou scénu ještě dále jako více rozdrobíme. No ano, jo. Ještě to je... Tak se zachováme jak ten minář, jo. No. Jak u těch hablistů, těch sluníčkářů, který tak dlouho vyzýval ke sjednocení proti babišovských sil, až si založí svoji vlastní stranu, která si myslím, že stejně jako bude neúspěšná, ale reálně vlastně oslabí. Právě ty, který adoroval. Přesně tak. No, přesně tak. Protože... se tuhle chybu nesmíme dělat taky. Ano, to je... Tam je ale u pana Mináře, to je celkem jasné, na závěr pořadu si o tom můžeme říct pár slov, on mu vyschnul penězovod, protože on měl tady za úkol, a za to byl placený, tak měl za úkol, protože ty jejich řeči, že ho takhle, ty miliony, že mu poslali lidi, to byly keci, to on byl placený. A Sereš se dokonce přiznal. A takže on měl za úkol tady udělat Majdán. Majdán se mu nepodařil, což se dalo čekat při české mentalitě. A penězovod vyschl. No a protože si zvykl žít bezpracně za peníze cizích, no tak se snaží vehementně dostat do politiky. Ale takových vlastenců, pane Semine, kteří usilují jenom o jednu věc, dostat se na placenou politickou funkci, bych vám teď mohl vyjmenovat minimálně 10. Bohužel. Bohužel. Tak. A pan Minář, to je moje poslední otázka. Pan Minář, myslíte si, že skutečně do těch voleb půjde, že mu to Kalousek a ostatní, které předtím tak vynášel, nevysvětlí, protože on je to hloupej kluk, že v podstatě voliči SPD a dalších, třeba KSČM, tak, nebo TOP, teda STAN a tadyhle ty Pirátů, ty by je nevolili. Volili by ho především lidi, ano. Voliči TOPky. Já si spíš myslím, že asi ne, protože on to vlastně, jestli já do toho zákulisí nevidím a vlastně jsem se ani tolik jako tomu nevěnoval pozornosti tý tomu ohlášenému vzniku té nové strany, která má ještě tak nesmyslný název, že jsem ho zapomněl. Pro lidi. Ale jak se to jmenuje? Pro lidi. Jo, pro lidi, no. No, to je prostě, nazvat stranu pro lidi znamená
přeci to je něco tak jako bezobsažného. To už jako, to, jako já bych smeknul klobouk, kdyby nazval tu stranu proti lidem třeba. To by mělo hlavu a patu. Ale nazvat něco pro lidi je opravdu jako projev mdlýho ducha. Jo, ale tím, že oni to vlastně s tím Čižinským podmínili vlastně, že oni jako do těch voleb teda půjdou, když seženou dopředu nějaký počet těch 500 sympatizantů. 500 tisíc hlasů. Kolik? 500 tisíc podpisů. Půl milionu podpisů. No tak tohle jakoby zorganizovat a vůbec jako někde se prokázat tím, že si tady 500 tisíc Čechů přeje, aby šli do politiky, já myslím, že se mu to nepodaří. Ale on to měl vymyšleně dobře. Měl jako internetovou peticí, nebo já nevím, čím. Nevím jak, ale měl to vypočítané dobře. 500 tisíc hlasů je okolo 10% všech hlasů voličů, teda 10% získaných, a je to pojistka pro vstup do sněmovny, do politiky, do placených funkcí. A on předpokládal, že jestliže dostane 500 tisíc hlasů, teda podpisů pro založení té strany, takže ho těchto 500 tisíc hlasů bude volit a tím pádem by měl zajištěný vstup do sněmovny. Takhle to měli vymyšlené ty chvilkaři. Ale myslím si, že to je vadný konstrukt. Myslím si, že to vůbec neplatí, že když se žene 500 tisíc podpisů na založení, že ho bude volit 500 tisíc, to si myslím, že je, že prostě nemá oporu. Nereálné, jakoby, že jo? No, je to nereálný a ale jen ať to udělá, jako ono v zásadě, je to krok ve prospěch jako této země, že jo? Protože všechno, co nějak drobí hlas té kavárny, tak která, je dobré, ano. Jo, která je vlastně jenom jakousi odnoží ty globální kavárny. Ano. No tak je to dobře, ať takových stran tady klidně vznikne ještě 5. Jako jo, to a já totálně jsem rozdrobí, přesně pro, tak, ano, přesně já tak. Pro lidi. No. Pane Semine, máme po 9. hodině, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. A já protože moc děkuji za pozvání. Do Vánoc se už neuslyšíme, tak vám přeju i celé vaší rodině a hlavně všem dětem vašim opravdu krásné, klidné a šťastné Vánoce a po novém roce se opět určitě tady na vlnách Svobodného rádia zase uslyšíme. Moc děkuju za přání a vám taky, pane Kapale, všem vašim blízkým a všem posluchačům taky pokojný Vánoce a hodně zdraví v novém roce, ale nejen zdraví tělo, ale i zdravou duši a zdravý rozum především. A hlavně prosím vás, chraňte se toho covidu, protože to je a něco strašného. Dodat. A taky očkování. No a očkování taky, protože to je taky nesmysl. To si můžeme nechat na příště. To si necháme na příště, už jsme se k tomu nedostali. Takže ještě jednou děkuju a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Michalem Semínem a já teď si přes písničku předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze Svobodného rádia, ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.